Jednou z hlavních vlastností nového Priv by BlackBerry je samozřejmě klávesnice. V unikátní výsuvné konstrukci se totiž skrývá plnohodnotná tlačítková klávesnice, která je pro BlackBerry typická. Je standardně čtyřřadá a nabízí stejné rozložení jako ostatní BlackBerry telefony. Několik drobných rozdílů zde však je. Například číslo 0 musíte psát přes Alt. Na dotek je klávesnice příjemná a píše se na ní velmi pohodlně. Samotné klávesy jsou však trochu menší a tužší než u jiných modelů a proto mi zhruba půl dne trvalo, než jsem si na ní zvykl. Druhý den už jsem psal bez problémů, ale přesto bych ocenil, kdyby byl stisk trochu měkčí. Speciální vlastností je samostatná dotyková vrstva, stejná jako u modelu Passport. Při psaní tak můžete využívat různá gesta současně s predikcí nebo ji použít jako touchpad pro ovládání kurzoru. BlackBerry se povedlo svou klávesnici do systému Android integrovat velmi dobře a funguje tak, jak má. Přesto ale musím říct, že je zde prostor pro zlepšení, jelikož během používání jsem narazil například na bug, kdy mi přestala fungovat predikce nebo se nezobrazila značka kurzoru. Po konstrukční stránce je výsuvný mechanismus zpracovaný skvěle a telefon nemá tendenci se v ruce překlápět. Pokud byste však nechtěli zrovna psát na tlačítkové klávesnici, BlackBerry pro vás samozřejmě přichystalo i tu softwarovou. Ta je téměř totožná s tou, kterou najdete v systému BlackBerry 10. Návrhy slov se zobrazují nad písmeny a jednoduchým gestem je hážete do textu. Stejně tak můžete používat gesta pro mazání slov nebo zobrazování sekundárních znaků. Bohužel ale chybí automatické návrhy slov ve více jazycích bez nutnosti přepínat klávesnici nebo automatické vkládání mezer za interpunkční znaménka. Tady by to mohli v Kanadě ještě trochu vylepšit. Po několika dnech s novým Priv by BlackBerry musím říct, že obě klávesnice používám zhruba na stejno, ale je pravda, že pro psaní delšího textu si častěji otevřu tu tlačítkovou. Ten feeling je prostě nenahraditelný.